To je mladý lev a mladá levice. To je mladý lev. Tam levá malý lev. Mamko. Ty mu nenarostla. Jo, to je mladý lev. Jemu bylo 24. To a umzel. A tamhle je jejich táta. Tamhle je jejich táta lev. Tam tady. Zkus na ně nekřičet. Umřel v srpnu 2014, ve věku 24 let. Je tady vlastně jenom rok před rokem. Nikolko, tady jsou bílí, takže podívej, to jsou zvláštní. Mm-hmm.